Tak co, máme se děsit, Petře? Já myslím, že ne, že první bude úplně v pohodě. Dáme si Eroce Ramazzottiho. Mhm. Skvělý. On, řekni si to ty, co tam je, co tam je? No, že Eros Ramazzotti pase kozy. Chlupaté. Neříká na začátku chlupaté. To nekončí evidentně. Je to perfektní devadesátka s názvem WhatsApp. Ne. Four Non Blondes? No, opovažte se. Co? Proč? Jo, já jdu pryč, nebudu to To je moje písnička zamilovaná. No, aspoň vidíš, jaký to je, když tady kazíme posluchačům naše hity. To je taky fakt. Je to ostrý? Neposlouchám. Je. Jenomže to je pravda. Je to pravda. On je to fakt nášup. Jak to říct slušně, co tam je? Je to, nech to na Petrovi třeba to vymyslí. Co, Peťo? To, co asi dneska všichni můžou říct svému šéfovi po pracovní době, jak budou odcházet. Ty, na ahoj. To je. A ono se i o takové muzice dá říct. To je nástel. Be happy. Kiss. Radio Kiss.